turisti. Tak to k nám sedí bouchný. Já jsem dobrý turista. Jsem navigátor do piči. Takhle, hele, cestovatel turista. Pojď taky takhle. Takhle, jo, tak jo. Takhle půjdem, takhle půjdem. Pardon. Jděte, já chci fastra, ale sebou. Je, já mám fast you, ale ne, nechceš. Ne, ty nemáš ahoj. Fast you, vole. Ty jdeš s botmanem. Jak to? Protože je to navigátor a řidič, jo. Jo a jo. Jděte, přišel merch. Fast you, vemu si tě, jo. Dobře, dobře. Já nechci. Jsme tři turisti, ty kokot. Který, ale který. Já jsem ten se šikmýma očima. Let's go, já taky mám šikmý oči. Tak já jsem tady, jdu ke žlutým autu. Kde se mnou, kde se mnou? Ale já jsem řidič. No, sedni, tak. Nasedni, na motorku nasedni. Dobře, počkej, vehicle. Ale nemůžu nasednout. Můžeš, to je pro dva, to je pro dva. Dobrý. Můžeš zastavit? Jo, můžu, no. Já to rozstřelím, mě to nevadí. Promiň. Nevím, kam máme jet. Ne, já taky ještě ne. Akorát máme za sebou zase idiota prostě stupidního. To je za idiota, co tady je před jo, náma. Jo, no to řídí Mori, tak to chápu. Ježiši, to chápu, je dobře. Use, je Trackify. Kde to máš, Fastio? To je v mobilu. Jak jsi to našel? Normálně, to je ta apka, která je tam jiná jediná. Tam Secure Servo. Ale já mám vpravo dole to. Já tam to má jenom navigátor, že jo? Dobrý, naviguj. A Mori navigátor? Jo, Mori navigátor. Tak vystup, Mori. A já jsem navigátor, doleva. Ty vole. Jsi kokot. Ne, dobrý, já mu... Už to spěl. Vystup. Doleva. Já můžu řídit. Doleva. Tak, ale do piči musíš otevřít telefon. Kamo, halo. Já teď ho mám otevřený, ty vole. Ty to vidíš v tom? Kamo, oni moc zvou. Ne, bič, čo asi? Tak jsem tě vyfintil. Když nás křičou nemůvnou do piči. Ne, není, já nás mluvnu. Byla, předu, ne? Byla finta. A kam teď? Kam? Tak do piči, seká ti mikrofon. Ty jsi to říkal, stůj, ne, teď už ne. Jsi do zádu, kam jedeš, proč jdeš nahoru? Doleva. Doprava. Jebeti. Tědu. A teď tady po hlavní. Po hlavní. Ty jsi hlavní. Kam jedeš, ty to je protisměr. Ty jsi retard. Kam teď půjdeš? Kam? Po hlavní. Ještě, že mu seká mikrofon. Doprava? Rpolaví ty čuráku! Leva? Jeď! Jeď prostě! Dol! Tu! Do. No, skoč! Skočím. Kam teď? Au! Já nevím, ty... Co děláš? Čekám. Jeď! Jo, aha, já se portuju, tak... Vystup! Máš strašný ping. Kamo, tady to nejde. To nejde do píči takhle s tebou, vole. Kamo, to je... Tomu se říká navigace, ne? Tomu se říká debilní řidič, ty pičo. To byla navigace jak bomba, no. Čum, tady vyjedeš? Podívej, ty vole, jaká jsem chytrej. Určitě nevím kudy, ale jedu. Tak jo. Tam jsem chtěl jet, ty pičo. Ty jsi mega dobrý. Jak naviguje, tak řídí, ty vole. Jo, teď to tam pojď, pojedu, teď už sledím, že jdu dobře. Výborně, jedu rovně. To zvládnu, neboj. Doprava. Tak ta kurva někam. Co děláš? Kačme. Tam u... Tebo no! Nemo. Jak ho vem? Asi můžeš dělat pink fotografii, foč to! Je focenej. Vážně? Ale já přistup... Poslední. Posluchyně. Já nemůžu vyfotit, protože máš, vole, retardovaný auto. Počkej, jak ho zastavím a vyfotíš. Tak a vyfotíš. Teď snad ho odhalil. Pane, dobře, vezmeme jiný auto, pojďme. Dobře, poučíme se. Poučíme se z našich chyb. Z našich, našich. Pojď se ze svých chyb. Dej, z mých. Pouč navigátor na píču, řidič na píču, auto na píču. Když něco se udělal správně, tak je ten restart, vole. Mori, šlohneme auto, jo? Rychleji to šlohneme, to auto. Rychleji šlohneme jejich auto, jo? Ne, jenom tu motorku, vole. Ta není pro dva, ne? No, kde je bomba? Já jsem to šlol. On tam zamčený, ten kokot. Promiň.
Podělej se, dej. Je to? No, tak jo, já jsem navigátor. Tak já jsem zvládnu sám. Jsem mega mrtvej, no. Ty se, třeba. Já budu sedět, neboj. Držím se. Čo, jaká je to rychlost, ty vole. Díky, tak nezabij, prosím. Nezabiju, neboj, já jsem profík. Před náma, ne? No. Je tady někde. Říkám, že je před náma, ty čeču. Já asi budu jen tak náhodně jezdit a zkusím to najít prostě, nebo já nevím. Pro tom budu skurvený, chápeš? Já pojedu na kole, Mori. Já pojedu na kole. Až budeš hodnej, tak za to dám vozejk. Já si neumluvím. Uklidni to do piči. Drž to, drž se! Já se držím. Drž se, Máňo, Máňo! Tady se nabou vůračka tady je. Proč asi? Stůj ty koko, před náma je, vidíš jí. Před náma, jo, před náma. Zasním telefon. Pojď to jo, pojď. Kvěle, že tam mám tvoji hlavu. Dívej ti fakt. Malinko blíž, co děláš? Co děláš? Co děláš? Dobrý. Koko, cukej mi s tím. Nefunguje tochu. Já tam mám auto, co děláš? Ty jsi magor, já to líbnu. Ty jsi magor. Čo, fotím to! On to nechce, přísahám bože, on to nechce, ten kokot. Já to vyfotím, vole. Musí on? Ani piču, ne? Máme to! Tak musíš ty fotit, ty debile! Tak já tady celou dobu ty pičo můžu fotit, co chci. Jsem rád. Mega bomba třeba. Počkej, mě můžeš tady porec. To zvládnu. Drž se. Já vystoupím, je to jedno. Nebo skutele, já bych si ho vzal, prosím. Ne. Neboj, drž se jo, za mnou. Já mám ani helmu. Tady je helma. No, nabohuji do ní, prosím tě. Víš tak. Jak mám fotit ty pičo a zároveň řídit? Ujíždí. No, ten teda ujel ty pičo na červenou. Kopni do ní, no. Máme to. Ještě jedna. Aha. Oh, drž se, pičo. Proč já vždycky na takovýhle akce musím vyfasovat recept? Děl to? To bylo dobrý, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Já to nezvládám. Já to nezvládám. Já to nezvládám. Odvezeš mě, boď jo. Já to nezvládám. Označ mi ho, prosím tě, označ mi ho. Ať jsme tam dřív než ti žebráci, dík. Jsi šmutlej, já zůstaň tak. Aha, a do piči, já jsem vědět. Ale to je posledný kogot. Předává jsou, jeď ale. No promiň, já couvám vlastně. Co dělaj? Dělali. Co po něm házej? Máme to ukrást! Ne. Ne. Jo, fakt jí podbouch. A zabiju, debila. Má vystřel. Beru ho, jo? Beru ho. Už se k ani nepřibližuji. Mám ho. To nebyl. Můj prostě odjede, Mori, vole. Tak mě z něj nablík. Kámo, ani nevíš, co se nám stalo třeba za hrozný věci. Jedem. Já potřebuji jíždět policajtu, můžu. No tak jeď. Dobí. Tak jezdí do kola, já už to víš, tak nejsou, ty vole, ne? Tak pojď za mnou. Och, kdybyste věděli, co se nám stalo všechno. No. Ani fotíte z pezetky neumíte, ty vole. A tady jde policajt. Kam je? Jeď rovně. Jeď rovně, já ti budu říkat, když... Blokuju policajty. Objeli mě. Kámo, můžeš jít rovně? Jo, můžu. Nebude do mě, teď mě úplně odazuješ. Podívej, co jsi udělal. No. Bomba teda, fast, jo, fakt. Stále ti to za to mrtvýho člověka. Ne, já jsi chudák, paní. Jak se máte čet? Po párty, debile. Byla paní, vole, měla čapy. Teď už vidím kameru. Spí tak debil. Teď tam se vůbec není dobrá pro mě, ty vole. Tam má tu krev, ty vole, všude debil, ne? To nikdo se nevšimne. Že pro tebe není vůbec ta mise dobrá? Tak to byla bomba, i debil. Nebuď rád, že to třeba jako můžeš rozbít. Jo, jo, to auto, no ale. To je kokot, vole. Dobrá šupa. Máš dobrá šupa. Nebyli se, co se dělo ani. Ty vole, lightning strike, ty vole, let's go. Aha, nic tam není, viď? Aha!
kamení. Top, top, top. Nedávajte to Morimu. Top, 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 top. Zázru na Mori. Ochu, co se nám všechno dělo, ty píčo. A je prdla CFka. Kamáš, bude platinu! Jak může být platinu? Já ti to povím, protože za prvý fotil byl navigátor a za druhý byl řidič ještě tohohle vanu, chápeš? Motorky taky. Já jsem ředitel tohohle vanu. Musel řídit i motorku, protože má pink milion, chápeš ten debil? A my jsme ho třeba 10x vyfotili ještě předtím, protože nám to nešlo vyfotit. Jo, já jsem taky fotil asi 10x dodávku. Ale jakože my jsme nevěděli, jakože co máme fotit a pak nejdu, a? SPZ-ku. No. Já jsem fotil zbytečně. Já taky no. Já jsem na to cvakal, ne? Ale jsem byl na motorce, já jsem tady nemohl pomalu vole zaměřit, protože tam ten debil furt zvolil dělat výlíčka. Klasička, ne? Nová klasika. Down on myself, hope you're doing well.